Kuba. Jdeme po virusu úplně. Pojď tam. Pojď tam. Zakončit to musí být. Peťo, pojď. Peťo. Ale nikdo nejde. Tam posouvej, prosím, posouvej, prosím. Jaru! Ne, blbě, promiň. Jo, stojí to. Ten je otáčej, otáčej. Na zem, Davide! Na zem! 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 Na zem!
Kuba! Kuba stran! Kuba, zavrně pak! Kuba! Thank you.
Ale fauleme!
Jel růstě. Otáčej, otáčej. Zále, rychlý. Halo. Já to čvárně, bo. To má stejno. Máme Neila, pojď. Jdeme háč. Pojď, hezko. Pojď, pojď. Paulu kamera, bez Paulu. Pojď to víc, zase zpátky, ještě máš tady zase hráče, Paule, Paule, musíš tady. Musí už! Jo, tam zpátky. Pojďte, pojďte! Po druhou! Pára, Peťo! Rozem ty balóny všechny! Dobrý míč, Michale, pojď si tady. Hada! Hada, hrabo! Na zem! Na zem! Výborně zemi, super! Pojď ještě za zemánkem, pojď! Balón běhá rychlej, balón běhá! Máš zádu! Prosím, ne, ještě, vole. Zatratě spolu.
Sam. A co? Paty. Dávej to zpátky. Pojď, pojď, pojď. To je zvolí. Mačo, nadej se odtrky, jde ho pak jít. Tebe se ti to tak řekne, ty. On to prostě to říká, man. Zadni si ruku. Ještě doleva. Ty vole. Dostanu. Michal, tak. On to vidu. Vidu. A dímu, dímu. Hraj! Hraj, prvone. Jdi do prostředka, Karle! Jdi tam, piče, vole. Rukal! Proč jsi nebod? Pava, za sebou máš, za sebou. Ne! Pozor. Tak ona. To je tanky. Obtejn do. Tady musí být ještě. Jak to bejí? Dobrý bavo. Zepává. Vlad. To jsem čekal, ať měl sunda. Peťo, Peťo. Bravo. No. Dobře, v klidu. Dohraj to. Nahoru, Lukáš. Dej to dolů, dej to dolů. Pomalý záda, předávdu. Záda!
Tam je! Bez faulu. Bez faulu! Pojď, pojď!
Pavel. Druhá. Co zamrdáte v tom zvíře? Honzo, Honzo. Bez faulu, bez faulu. Zára, zára, zemi, zára. To mi vynadej třeba. Jak kára malej. Můžeš, že to tebe bylo. Ty královo. Kde je to? Honzo! Nazdar. Tak to je. Vypadáš tam hezky? Vypadáš mladší?